Proč, pane Andersone? Proč? Proč? Proč to děláte? Proč? Proč vstáváte? Proč dál bojujete? Vždyť vy už to, pane Andersone, teď musíte vědět. Nevyhrajete, nemá smysl dál bojovat. Proč, pane Andersone, proč? Proč si nedáte říct? Já se tak rozhodl. A to... bolelo, ano. A tehdy to ve mně asi něco spustilo a já si řekl, tak jo, seru na tebe, sleduj. Poslyš, něco ti povím. Máš talent, jsi chytrej, něco o tom i víš, ale pokud se nerozhoduješ správně, není ti talent k ničemu. Víš, spousta talentovaných lidí skončila nakonec v base. Proto je potřeba disciplína. Tohle je totiž rizikový povolání, takže jestli se chystáš nějak takhle riskovat nebo jenom tak pro srandu blbnout, tak to určitě půjdeš jednoho dne prostě ke dnu. To se musí stát. Něco ti poradím. Udělej si seznam toho, co chceš a asi tak za 25 let to třeba budeš mít. Pomalu, krůček po krůčku. Ňuka za kámošem! Hele, Seme, řeknu ti, co udělám. Půjdu a řeknu jim, že s tím nemám nic společného. Hele, tohle si chtěl, ne? Pravý fakta, tak tady jsou. Probuď se, to je na ostro. Chceš utéct? Jen běž, nikdo tě nedrží. A přestaň s tím. Ale při troše štěstí najdeš pak v sobě sílu udělat to, co je třeba. Zabij chlapce, Johne Sněhu. Sima už je téměř tady. Zabij chlapce a dovol, ať se zrodí muž. Prostě chci být skvělej. A teď nejsi? Chci být jeden z nejlepších. A já bych ti v tom snad bránila? Jo. Já to vybudoval. Já! Cihlu po cihle. A ať se propadnu, jestli tě to nechám zničit, protože se ti nelíbí, jak s tebou mluví! Možná už bys měl prohrát. Nesouhlasil jsi. Prohrát! Já neprohrávám! Já vyhrávám! Já vyhrávám! Jsem právník! Je to moje práce a tak ji dělám!